Železniční trať z Bohumína do Petrovic u Karviné oslavila své již 160. narozeniny. A k ním dostala opravdu nádherný dárek. Mohli jste se po ní projet mimořádným vlakem, taženým parní lokomotivou 464-202 pro její zbarvení nazvanou Rosnička. Ony lokomotivy většinou se dělali černý, až papoušci 477 dělali barevný, jako modrý švestkově. A tady ty dvě udělali taky jako, už jako zelený a proto se jim říkalo Rosnička. Byla postavena v roce 1956 v lokomotivce Škody Plzeň, která se tehdy nazývala Závody V.I. Lenina. Jednalo se o poslední typ parní lokomotivy vyvinutý pro československé státní dráhy. Vyrobily se jenom dva kusy a přestala se ta série celá vyrábět. Měly se prodat licence do Polska, do Cherzanova, ale Poláci to odmítli, takže zůstaly jenom ty dvě. Vozili rychlíky v Jihlavě, Znojmo, Praha a pak jezdili v Brně. A právě jedna z těchto lokomotiv stála v čele mimořádného vlaku, který vyjížděl v sobotu 26. září z Bohumínského nádraží krátce před polednem, aby o 18 minut později dorazil ke hranici s Polskem do obce Petrovice u Karviné. Trať byla dána do provozu 11. prosince 1855. V tom též roce byla dostavěna nádražní budova. Nádraží v Petrovicích se pak v roce 1898 stalo výchozím bodem skoro 11,5 km dlouhé karvinské místní dráhy, která vedla na hlavní karvinské nádraží. Dnes je stanice Petrovice u Karviné přechodovou stanicí vlaků ve směru Varšava-Vídeň. Na staré časy strávené na trati zavzpomínal také bývalý strojvedoucí a dnes pracovník Železničního muzea Moravskoslezského Jiří Král. Byl jsem strojvedoucí na parních lokomotivách i na elektrických. Rok jsem tady topil od roku 1961 a 62 na německé lokomotivě řady DR52. U ČSD to bylo 555-0, konkrétně číslo 031. Ze strojvedoucí Mutou, no a potom jsem od roku 1962 tady jezdil jako strojvedoucí. Vozili jsme tady převážně uhelné vlaky, sem prázdné spadky uhlí a vozilo se to do Přerova, tam se to přepřahalo na Břeclav a jezdilo tady hodně živého zvířata, koně a krávy a tak dále. Po krátké zastávce souprava vyrazila na zpáteční cestu do Bohumína. Výlet se stal vítanou příležitostí nejenom pro železniční nadšence, ale i pro rodiny s dětmi. Já jsem spokojená. Jo, na to, že mám ponoční, tak jo. Jo, super. No, jízda se mi líbila. Sice já nejsem nějak vysazený na železnici, ale musím se přiznat, že vlastně ty staré lokomotivy to miluju. Prostě ty věci ty staří lidi uměli ještě dělat nejenom funkční, ale uměli dělat i hezké věci. A tam lokomotiva, co nás táhá, je opravdu krásná. Je to zážitek na celý život, člověk si to pěkně pamatuje potom. Teď se vracíme do depa, ještě dokončíme prohlídku a ve 14.10 máme naplánováno odjet do Ostravy, taky parním vláčkem. I když počasí nebylo v sobotu právě nejpříznivější, tato výjimečná událost přesto přilákala řadu návštěvníků. Z Petrovic u Karviné Eva Ilková.